na druhém břehu, tak si udělala hnízdo labuť na tom přílepku a ten břeh je poměrně dost příkrý a vysoký. Takže až s těma malýma sleze, tak se tam těžko bude dostávat. I když by se tam něco dalo, aby tedy ty malí mohli snáš vylejzat, tak moc si tam ty trávy nezobnou. Takže budou mít snahu chodit sem na druhou stranu. A tady, kdyby se sem to hnízdo přeneslo, tak by to tady jako měli daleko lepší. Tady k té louži by se dalo říct, ale chtělo by to potom oplotit, protože tady vlastně je Václavák, co se týče psů, takže tady by jako klid neměla labuť. Takže když by to šlo přenést, no, bylo by to dobrý. No a kdyby se sem tady nahoru na ten Patonův most, kde se tady nacházíme, dala kamera, tak by to byla úplná bomba. Tak to je všecko.